Krásné ráno, mám tady ráno a máme tady 2. prosince. A říkala jsem si, že začnu vlastně točit další vlog, protože ono se to nezdá, ale vždycky si jako uvědomit, že vlastně máte točit. Je docela jako zásadní pro to, když chcete točit vlog, že jo? Takže já tady teďka s váma snídám. Jinak přišlo na mě nachlazení. Rýmečka po fakt hodně, hodně dlouhé době. Rýmu jsem neměla fakt už hodně dlouho. Ale zatím jako dobrý, nějak se to drží, tak uvidíme. Jinak vidíte, že jsem jako úplně nenadíčená, takže teď po jídle sedím tady u počítače. Vám to ukážu. Takhle tady sedím u počítače a plánuju jít točit videa. Mám tady rozpis, jakože bych chtěla každý týden 3 videa stihnout. Jestli to stihnu, vůbec nevím. A v tomto vlogu tam zapojím. Asi jsem plánovala. Co jsem koupila za dárky, že vám ukážu, co jsem komu koupila, třeba i pro vás jako pro inspiraci, jestli tady bude nějaký pečení třeba a tak, takže uvidím, co do toho vlogu ještě zahrnu, nechte se překvapit. Koupila jsem si nový vlogovací set, který teďka tady stojí přede mnou, je tam úžasný světlo, já vám to takhle vypnu, dívejte, jo. Že takhle je to bez toho světýlka. A takhle to s tím světýlkem, a to je na nejnižší stupeň a přijde mi to úplně boží, takže to můžu kamkoliv nosit, když bych se chtěla potom třeba někde líčit, dá se to i zvednout, teď mi došlo vlastně, když to se dá zvednout, ale vlastně já to můžu mít takto, no, takže pustila jsem se do nového pozadí, už tady sedím, co si umít hlavu nastylovat, právě jsem asi objevila, jak konečně si budu upravovat svoje vlasy. Ale ještě tady budete mít speciálně video přímo o mých vlasech nebo o kudrnatých vlasech. Dávám tady super skvělý tipy na produkty. Myslím si, že to bude super video. Už se na něho těším. No, já jdu teda teď točit. Mám tady značku Beriem. Já vám to ukážu. Takže takto. A to tady mám nachystaný. Něco nemám Beriem, protože ne všechno úplně Beriem mám. Tak jsem to tady tak nějak poskládala. Tady mám štětce nachystaný. Toto nic, tady si budu ještě vybírat na ušnice, jaký si asi vyberu, nějaký svoje, uvidíme. No tady už mám nachystanou svůj stage a v pozadí jako je to fakt krása, tam to prádlo a všechno, takže toho si nevšímejte, jo, prosím. Kdyby si neřekl, kolik času zabere se připravit na video, ať už si nastavit pozadí, pokud netočíte pořád na stejném místě, což já běžně dělám, ale hlavně jako nachystat svoje vlasy, sebe a všechno a vybrat produkty a tak, jako masakr, že asi 10 hodin, no, bude 10 hodin a ještě jsem pořád nezačala točit, chápete, jo? Se tady dvě hodiny šolichám, nebo hodinu a půl, plus jsem snídala, jako. Takže už jdu konečně na to. Krásné ráno, máme tu 3. prosince, a právě se jdu chystat na vánoční focení, jdu si umýt hlavu, sice jsem si umývala včera, ale potřebuju si znovu udělat své lokýnky. A otevřeli jsme okno a máme sníh za oknem, takže nám to krásně vychází. Já mám vlastně zítra svátek 4. prosince a chci vám ukázat, co si vezmeme na sebe, nebo co jsme s Eliškou vymysleli za outfit. No a pak vám ukážu tak, jak jsem se nalíčila, i když už možná máte představu. Protože jsem testovala novinky Beriem, nebo některé novinky, některé stálice. A vytvořila jsem s tím krásný líčení, který si myslím, že se perfektně hodí právě na Vánoce, ať už ke stromečku, ale klidně i na Silvestra. Je takový jako výraznější na můj vkus, ale právě na tyto příležitosti se to hodí. A hlavně se to hodí na focení, protože na focení chcete být nalíčený výrazněji, protože ty světla, ty blesky to všechno pohltí, takže na focení se nebojte se přimalovat. Takže já se jdu teď chystat. Kolik máme hodin? Myslím si, že 9. A jdeme na oběd k mojí mamce. Takže já už radši v předstihu se chci všechno nachystat, pak nestresujem na poslední chvilku s přípravama. In my heart.
Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Máme tady večer 7. prosince, já tady sedím na koberci a kompletu vánoční dárky tak nějak. A říkala jsem si, že bych mohla už něco jakože i začít balit. Tady je jenom nebezpečí, doufám, že se nikdo z mé rodiny nechystá dívat na moje vlogy a na moje videa, protože by tady ty dárky viděl, že jo? Tak budu doufat, že ne, protože by neměli překvapku. Jinak, co jsem si koupila, tak jsem si koupila tady ty pečící formy, které budem používat právě na pečení rohlíčku a jsem fakt zvědavá, jestli budou fungovat. Jakože asi jo, protože někdy to neprodávali. Jsem zvědavá, jak to bude vypadat z toho ty rohlíčky. Chtěla jsem už zítra s Eliškou udělat těsto a to, ale zjistila jsem, že vlastně nemám ořechy, že jo? Takže musím ještě si obstarat ořechy a pomlet ořechy. A až potom se můžeme vrhnout na rohlíčky. Takže budeme zítra dělat linecký. Samozřejmě vás vezmu k tomu sebou. Vánoční papíry už jste u mě viděli. Mám jich ještě jako několik, jo, ale to jsem si teď vzala, že bych třeba něco mohla zabalit. Takový. A to jsem si vzala tady dětský, kdybych něco balila dětskýho. Mám tady něco. A ještě vlastně tady, no, ten čurbes tady od Kinder Bajíčka. Bože. Tady mám pro Elišku Mikču. Takový krásný nálepkový alba. A oni mají dobrý ty věci, fakt jako kvalitní, musím říct. Mám od nich taky dvě mikiny a jsem spokojená. No, takový to nálepkový knížky. Tohle musím schovat někam jinam. A takhle vlastně jsou tam obličeje nebo nějaký ty postavy. Tady zrovna konkrétně postavy z pohádek a vlastně dolepujou se tam tady ty nálepky. Tady mám nějaký kosmetické věci. Svíčky, tady mám nějakou kosmetiku, zase Spiron, to už taky ode mě znáte, mídlo, tady mám knížky, tohle mimochodem je kavárna u Anděla, nebo vůbec Anne Jacobsová, tohle je jako nějaká, myslím si, druhá série, kavárna u Anděla, ale první série byl Ježíšmarja, dům, nějaký dům, teď mě zabijte, jak se to jmenuje, já vám to tady napíšu. A ta první série mi přišla lepší. No, takže Panský dům, to jsem četla jako první rodinnou ságu. A to je fakt moc pěkný, to je hezčí. Je to teda z Německa období války. No a Venkovské sídlo si myslím, že mám taky. A pak má ještě tady tu kavárnu u Anděla trilogii. A to je taková, asi řekla bych, docela smutná, protože tam hodně je to takový jako válečný, no. To ten Panský dům není tak moc. Jakože je, ale tak jinak. Tady ta kavárna u Anděla je docela drsná. Pak tady mám klasika. Vůně do auta, můj taťka Brut Aftershave. To je 100 let milion stará. Tady má tady 1965. Vůně. A on ji prostě zbožňuje, takže tu jsem mu objednala. Tady zase nějaký na bolavý kolena, protože on se pořád maže. Zase vůně do auta, zase jiná. Schválně mi napište, jestli kupujete tady ty panáčky, spíš chlapům. A nebo tady toto jsem teď objevila, tak jsem zvědavá, jaký to bude. Mně se líbilo, jak je to tady v tom návodu, že vlastně se použije jenom jedna ta tyčinka a dáte to do toho zapalování, že to je takový malý, jo, jsem zvědavá. Pak tady mám ještě dárek takhle, lískořiškové máslo, to takové drobnosti. Pak tady mám zase tady ty ještě divoké lepíci, to jsou ty stejný nálepkový alba, akorát zase takový zvířátka. No, to je pro holky, tady jsou deky, to jsou z Lidlu takový, to vypadá vlastně jak mořská pana, tady co je vidět. Tak to si přáli holky. Co ještě tam mám? Tam nic není. A tady mám pro chlapa svetr, pyžamo. Tady má ještě naše Eliška plišáka. Tady jsem brala dědulesky, protože máme ženovýho jezevčíka, tak jsem ji vzala jezevčíkový ponožky a ještě tady má takový pučocháče.
Jo, ještě pro něho mám vlastně taky ponožky, taky jezevčíkový. Jakože sranda prostě. Protože máme nový kávovár. Pákovku. A tohle jsem objevila prostě nějak úplně random na internetu. Pražírnu, která má svoje kafe, že jo? Takže nějaká vánoční směs. Doufám, že mě dobře uvidíte, se z toho točila na sebe, ať nemluvím tady, ať nevidíte jenom tady můj koberec. No, takže jsem vám chtěla ukázat takový nějaký dárky, to není samozřejmě zdaleka všechno, tam ještě byl vlastně fén a ještě máme u babičky pro děti od přítelovýho bráchy, to tady vůbec nemáme, máme tam i samozřejmě pro ty rodiče. Ještě mám pro manku vysavač, ten mám taky úplně bokem, no a ještě budu kupovat nějaký věci, pyžamo, ještě knížky mi nějaký přijdou. Povlečení pro Elišku naší, takže budu mít co dělat, než to všechno zabalím. Já to teda dělám ráda, jako jo, mě to celkem baví, ale když je toho moc, tak už je toho moc, že jo, co si budeme vykládat. No, takže já tady jdu asi pobalit pár nějakých dárků, ať mi to trošku ubíde. A vy mi napište, co vy, jestli už máte všechny vánoční dárky. Tak my tady uklízíme, že v neděli přišla nám balík, babička nám objednala krabice, který budeme vlastně dávat do toho, jak jsme tady spolu dělali výměnu sedačky a taky přestěhování obýváku, tak to bude patřit právě tam, aby jsme to měli všechno sladěný a bude to všechno prostě bílý a pak tady tyhle taky ty pořadače vlastně budou nový. No, takže celkově to tady elektrárna, tady vlastně pracuju, tady máme sedačku a náš čurbes. A jdem se pojít na ty krabice stronger each day we're together on the way oh we're falling in love to me it's perfectly clear. Tak přeju vám krásný druhý advent. Tady mám řasenku rozmazanou, no tak to bude vypadat, že mám kruhy pod očima, tak se omlouvám. Já už jsem začala s pěrníčkama. Zapomněla jsem to natočit, že Eli? Takže aspoň takhle ještě rychle taková vsuvka, že už jsme začali s perníčkama. Takže takhle můžete vidět. Já používám Thermomix. Úplně nejlepší věc. Samozřejmě nejenom, ale na těsta je to úplně topka. A takhle už jsem si tady z té mísy vlastně vytahuju si to těsto. Bych to dostala ven. Jinak mám perníčky měkké i hned po upečení. Když byste chtěli recept, napište mi. Já vám ho pošlu. Ale v podstatě bych řekla, že to je klasický standardní recept, jenom místo másla se tam dává hera, která tam udělá právě podle mě to, že to potom je měkký hned po upečení. Tak my už tady pálíme druhý advent a tady jsme s Eliškou se pokoušeli zdobit perníčky a dělali jsme to tady tímhle a nevím, nějak mi to přijde takový hodně tuhý, nechce se to vůbec chytat na ten perníček, nevím. No a tak to je tady zbytek, už to asi zdobit nebudem a jenom to sníme. Povedli se dobře, perníčky voňavé, křupavé. Takže tak. Na nás čekají rohlíčky, svinecké. Necháš ti perníky? Elo,
No, takže Bůh ví, jak dlouho se dožijou ty perničky, protože, ale ono vždycky první den, když je to čerstvý, tak to do sebe navalí a pak už klesá zájem. Tady mám vlasy. No, ještě musím uklidit kuchyň a všechny tady ty odprůz věci, to je vždycky nejhorší. Tak jdu na to. Tak, já se tady chystám na pečení. Už. A dneska si spolu uděláme linecké, klasické těsto a chci zkusit tentokrát i čokoládové. Takže si musím najít nějaký recept. Ale tohle je prostě moje klasické linecké těsto. Mám recept od mamky, dělám to furt stejně a je prostě dobrý takový to trošku s citronovou kůrou. A takhle mi to vyhovuje, není to přemoučený, že to nemá chuť moc té mouky, nebo jak bych to řekla. Tady mám normálně máslo, mouku, teďka tam budu dávat akorát. Tady mám svýho robota, špinavýho taky. Už tam mám mouku takhle, máslo. No a co bude dál? Teď mě čeká moučkový cukr, jinak tohle je Thermomix, můj pomocník, ve kterým ty těsta jdou sami, hned. Nemusíte vůbec nic matlat v rukou, skoro téměř, jenom to pak samozřejmě vytáhnu na plech, nebo teda na vál a potom to krásně jenom zpracuju, dám to do trouby. Jinak nejlepší mouka jako tato, nevím, jestli jste na ní někde narazili, ale já jsem neměla zatím lepší mouku, ať už na buchty nebo takhle. Prostě nejlepší mouka. Tak jo, já jdu přidat ostatní ingredience. Takhle vám to ještě ukážu. Jo, že vlastně tady já mám přímo už tu váhu, krásně mi to odváží a je to úplně pecka. Tak, já mám tady hotový dvě dávky, 200 gramů mouky zhruba, tam 210 gramů mouky, protože tohle to budu dělat víc. Myslím si, že ta jedna dávka by měla mít na nějakých 30 kusů, jo? Takže 60 kusů mi přijde v pohodě, akorát nechápu, proč tohle je žlutější a tohle je jako bělejší. Přitom jsem to dělala úplně stejně, ale asi to bude pravděpodobně kvůli vajíčkům, že jo? Zvláštní to je. Tak jo. Takže, jdu to dát na, oni tam píšou hodinu, tak aspoň na chvilku do ledničky a pak budeme vykrajovat celiškou. Tak, máme tady další, já už tady ukončím tento vlog a moc vám děkuju, že jste se dívali až do konce na tento vlog, doufám, že jste si ho užili se mnou, že vám přivodil trošku vánoční atmosféru, no a opatrujte se, buďte zdraví a můžete se těšit, no už to teď jako nejde asi úplně vidět, ale na tento look, který jsem vytvořila právě před chvilkou s adventním kalendářem Revolution, Makeup Revolution. A budete to mít na Štědrý den, právě takový líčící tutoriál, protože si myslím, že spoustu z vás ten kalendář má doma. Takže takový jako inspirační video, dejme tomu. Mám vás ráda a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!